A prostě ta dáma se mnou jela, jeli jsme znova do Říma. A je krásný, když se na ní podíval pan Fellini, říkal, milá dámo, tak to je poprvé v mém životě, kdy vidím rudýho komisaře. A co ona? Já jsem tu dámu potkala po mnoha letech, tady před několika letech v Praze už. A před několika lety v Praze už a ona si tohle hrozně pamatovala. Jo, celý ona pořád život. Je na ministerstvu kultury. Ne, ona chudák už nežije, ona chudák už nežije. No, ale... No, ale tak to ještě tohle, žila a ona říká, já jsem žádná rudá komisařka nebyla. Já říkám, ale víte, když jste za ním šla, chtěla jste na něm scénář. Znači, ona on chtěla řek, scénář, jako kvůli čemu? On jí řekl, dámo, já jsem nikdy nikomu můj scénář nedal. Ne, na co ho chtěla ona? Protože chtěla vědět, jestli ve scénáři není nic, co by poškozovalo naši socialistickou republiku. Jo, takže on jí řekl, buďte klidná, to je určitě, oslava Česka v určitě tam nic takového. Sladký život, o čem by to bylo? Neřekl jí přímo, já kašlu na vaší tento, že jo. Jo, ona se chtěla mrknout na scénář, aha, pak dohlížet i na něj, aby tam nerežíroval něco proti Československu. Jo, tak tohle, tak on jí řekl, rudá komisařka, že jo. No a tak co, ona dala pokoj a nechala vás? Ona teda to vyřídila v Praze a oni mi to povolení dali. Dali. No, takže jste... to byl úplný zázrak. Jo, aby se dostala povolení jako na delší dobu? Na 8 měsíců, aha. No. No a potom jste si to zase prodloužil? A potom jsem se vdala. Pak jste se vdala, byl to pokoj, mezi tím jsem potkala mýho manžela, který Trouba jeden tenkrát dělal producenta u filmu. Jo. Přišel jak se mu to stalo, chudinkovi? No, přišel z bohaté rodiny ze severu a měl nějaký takový nápady jako do umění, vůbec tomu nerozuměl samozřejmě. A velmi dobří kamarádi ho voškubali velmi hezky o peníze, založili produkci, že jo, a tak. Takže on po letech tu produkci pak zavřel, vrátil se do Torína nahoru a říkal mi, chceš jet se mnou, já už měla celou kariéru v Římě nastartovanou, kromě toho filmu pak jsem se dostala na hlavní muzikálovou scénu, což byla tam touha moje právě, já chtěla dělat muzikály a tak se nám rozpadlo manželství, no. Jo. No, takhle nějak. No. No a tak ono vlastně na začátku bylo důležitý, že tím vás zaštítil pro ten pobyt. Ale on byl hrozně hodnej člověk a byl to kamarád. Já jsem si ho teda vzala víc jako opravdu z rozumu. Jo. Z rozumu. A vy v tom nemáte tak jasno, to se mně líbí. Já jako jo. Toho já... jsem zbalila, tohohle z rozumu. Že s tím nemáte jo, takový... Jo, mám jasný myšlenky takový jo, jo. Jako... No a co vás teda, říkáte ty dluhy manžela, to bylo ale už... Promiňte trošku, teče to už byl někdo jiný, ne? Když říkáte, že to vás vedlo k tomu vrátit se do no, Česka. No, víte co, my jsme se nerozvedli nikdy s manželem. Protože on i mě říkal, kdyby jsme se chtěli někdy znova vdát, oženit, tak ano. Se rozvedeme. Já jsem už o to nestála, nestála jako jo. Jo, to by musel být nějaký, já nevím, zázrak jo. Úplný, aby si v něm vzal. Jo. No. A on se taky do toho nehnal. No. A takže to, my jsme se ještě dost let jako navzájem stýkali. Třeba když jsem byla na turné v divadle v Torině, tak jsem i u něj bydlela. Ale jak říkám, potom jsme se čím dál tím méně vydali. Ale vy jste teda zdědila dluhy po něm? Dluhy, protože jsem byla pořád jeho manželka. Takže jsem musela jít k notáři a napsat, že se vzdávám dědictví. Takhle to funguje, když to dědictví byly ty dluhy, že jo? No to tady už je teďko taky. Taky. No, tak takhle proto jsem se rozhodla, víte, tak ze začátku jsem měla veliký štěstí, pak přijdou údobí, kdy zas trošku vás ten život nakopne, jo. No a vy jste přišla kdy zpátky do Čech? V roce 2008. 2000, jaký to bylo vrátit se po tolika letech? Nebylo to snadný, vůbec ne. Já už jsem byla doma tam, víte, a třeba poslední léta svého života tam se mnou žila i moje maminka, tak my jsme tam byli doma. A maminka taky držela celý ty léta, ale byt v Praze, že se tam jednou vrátím. No a měla pravdu maminka, nakonec jsem z toho měla radost, že ten byt existuje. A nechybí vám italský temperament? Chybí. Chybí, že jo? Ale já mám takový vzácný přátelé,
většinou umělci. Takže můj nejlepší kamarád je Vlastík Harapes, s kterým se známe už z konzervatoře, jo. Který mi hrozně pomáhá i prostě mě seznámil s hromadu lidí. A vy tady teďka už ale vystupujete, jsem koukal v muzikálu. Tak třeba mě seznámil s paní režisérkou Poledňákovou, já jsem zpívala na Vlastíkových narozeninách a paní režisérce se to strašně líbilo, to ona taky miluje Itálii. Já taky miluju Itálii. Vidíte, hodně lidí miluje Itálii. No, já ale myslím, já tam nežil, někdy já tam byl vždycky tak nejdýl 14 dní. Ale krásný, A vždycky to Itálie má všechno, přírodu, kulturu, historii. Ale mě baví i oni, jak se chovají. A ty gesta, jak dělají. To je taková, to vypadá, že jsou všichni studenti DAMU v podstatě. Já ještě, když jsem studovala na konzervatoři herectví a už jsem jezdila do té Itálie, to je taky docela zajímavý příběh, jak jsem se tam v roce 65 prvně dostala. Víte, já už jsem se učila italštinu a hrozně jsem chtěla do té Itálie a zase jako ten bík, že ono bík. Tak tady vycházely jenom dva plátky, italský, komunistický samozřejmě. Ale v tom jednom jsem našla inzerát, že nějaký mladý italský komunista by si rád dopisoval do Československa. Tak jsem mu hned odepsala, že jo? No, a on sem pak přijel, musela jsem snášet teda ty jeho řeči, jak se mu líbil prvomájovej průvod a tak, A jaký to bylo krásný v Sovětském svazu. Já sticha samozřejmě, že jo, jsem se usmívala. Úsměv, to je nejlepší. A on tady byl a pak mě pozval do Itálie. A jelikož on byl tajemník svazu, komunistického svazu mládeže v Píze, tak oni mě tam soudruzi pustili. Aha, čili vy jste to měla zorganizovaný jako stranický zájezd. Pane, to je kuriozní, to jsem ještě neslyšel. Představte si, v roce 65 už jsem tam už prvně 60... byla. Oni od té doby trošku oslabili, ty komunisti v Itálii. Oni tenkrát byli silní, že jo? Tenkrát byli velmi silní, Musím říct, že mi nějací pomáhali i v tom 68. Protože oni teda hodně jich bylo proti té invazi. Oni oficiálně byli taky proti. Někde jste zmínil, že u nás se to točí jinak, že jste to chtěl tak po Americku, třeba toho Kajínka. Co si o tom myslíte? Tak jak byste to tak definoval? V čem je to jiný? Česko a ta Amerika nebo svět, chcete-li? Tam šlo o to, že já jsem vlastně jakoby vyrůstal hodně na těch amerických filmech, ale mám rád i ty české filmy strašně moc, jakoby se mi líbí, když je ta story taková, ta správná. A já jsem chtěl jenom Kajínka udělat jinak a vlastně byl jsem odproštěný od toho, že nejsem studovaný filmař a jenom jsem to zažil na place. A 20 let, teďka jsem říkal, že 25 let už jsem u filmu a vidím to ze svého pohledu. A tudíž já jsem to dělal podle sebe, tak, jak jsem to cítil. A tudíž i ten střih, když jsme seděli se stříhačem, tak říkám, hele, udělej tohle. A to se takhle nemůže. Já říkám, udělej to tak, zkus to tak. A tak jsme to zkusili a ono to prostě jakoby fungovalo. No a za tu dobu vlastně já jsem to udělal podle sebe. Já jsem jako to nikde prostě neříkal, uděláme to takhle, tak jsem to udělal tak, jak jsem to cítil. No a prostě tak to bylo. Ale jestli někdo říká, že to je americký, tak jako pro mě to je to, že ten americký film je propracovaný v rámci těch akčních věcí třeba, tak to může jedině potěšit. Takže to jako... No a prosím vás, vaše paní, to vlastně byla moderátorka na televizi Prima, že jo? Ano. Co tomu říká třeba tady Čikatilovi, jak se jí to líbí, nebo už na to koukala s dětma? S dětma, ty to maj, těm o tom zatím jenom vyprávějí pohádky na dobrou noc, jo. Je to takový trošku jako... A jak vyprávíte na dobrou noc o tom kanibalovi nebo o tom masovým vrahovi? A on pak jí picnul. A pak šel do toho lesa, tam potkal tu karkulku. No místo vlka někdo musel vzít tu roli, že jo? Čili vy jim to takhle dáváte? Je to takový, jako postupně na to připravuju a pak, abych jim to mohl pustit jednou. Jednou, tak... Ale tak manželka, ta už to viděla několikrát, jo?
Čili s tím žádný čili problém. Ta, s tím, ne, tak já nejí testuju to s těma divákama, takže prostě jo, to... Takhle. Teď se koukneš na tohle, teď se koukneš na 3D, pak si pustíš film a pak mi řekneš, že si to prostě zkoušneš. Čili ona má nabitý program, koukám. Má. Jo. Už nějakou dobu a těch verzí bylo hodně, jo. My jsme to měli jako... To já jsem tam přijel těm 2.12 a to nebylo jednoduchý, jako že by řekli, jo, jasně, super, pane Jáko, vy jste přijel, jo, máme tady film, dáme ho rovnou do distribuce, to bude perfektní. Tak to a nebylo. Co říkali? Třeba. Oni to testovali strašně moc, my jsme to testovali a vlastně diváci pouštěli to třeba 300 lidem, dotazník, každý měl 200 otázek a pak to hodnotili na procenta a vlastně tam každý film, který jde do distribuce, musí splnit určitý procenta, aby zase, že oni měli nějakou jistotu, že ty lidi tam budou. No a pak mě poslali domů a řekli a přetočit a předělat a upravit a tohle, tak já jsem říkal dobrý, ale nikdo mi neřekl co. Řekl jenom, aby se to jako tady zase to procento zvedlo. No. Tak já jsem přišel a začal jsem, dovymýšlel jsem jakoby další ale část jaký, příběhu. Dejte mi příklad nějakých procent. No, například. Třeba. Například tam jsou procenta, že komu se to líbí. Excellent, very good, good. Good, no. Good už je špatný, to už jako nepočítaj. Excellent počítaj, very good. A to musí mít třeba 57% lidí. No. Když to má 56% lidí, tak jedu domů. Dobře, a oni řeknou, zvedněte to, ať vám zvednu přibudou. Zvednu to, aby toto. No, no tak a já to předělám, říkám si, tak tam dodám tady třeba, dodám víc tohohle, tam si tady ukážu tohohle toho a možná to bude mít ten vliv, protože já jsem měl celý seznam věcí, co jako se těm lidem nezdálo. Ten konec by mohl být trošku jinak, začátek byl dlouhý, tohle to. Ale na to se nedá moc koukat, on to v podstatě člověk musí udělat podle sebe. No, tak jsem to předělal. Nějakým způsobem tam dovez. A no, zase to jde na testy. A zase to šlo na testy. A zase se na to koukali, zase to projeli. No, a říkají, dobrý, jste a říkají, dobrý, nahoře, tady už je to dobře. A naštval jste je to úvodní ale, scénu. Ne, ale už tady ještě je druhá kolonka důležitá a to je, že kolik lidí by to doporučilo dalšímu. Aha. A tam to bylo problematický, tam jsem musel měnit věci, protože oni říkali, no tak já bych to doporučil, ale zase neznám tolik lidí, kteří by na tohle to šli. A pak teda jsem je dostal do té fáze, že už řekli, jo, doporučil bych, a pak byli všichni spokojení. Počkejte, ale to testují pořád s těma samýma, ty už jsou pak tak drogy, že ty by řekli, byli. Já to doporučím. Já už, nejako, možná. Ať už pan Jákl jde domů, ale to excelent a já to doporučím. Jako bylo to tak, že to bylo furt jedno a to samý publiko a já úplně utrápil, takže prostě mě to pak řali. A no, ať už jede, ale nebo já čtyřikrát týdně čekat, ale nemůžu. No ne, ale tak tam čeho se chytit, že to pořád má někdo nějaký výhrady, takže jde o ty celkový procenta, aby se to zvedlo. Tam je právě to, že oni vlastně... ty celkový procenta jim něco ukážu, ale stejně ano, to nefunguje. Stejně nefunguje. Filmy, které pak tam mají vysoký procenta, tak nejsou v kinech úspěšní a naopak. A je to kvůli tomu publiku, protože 90% toho jsou Mexikáni, kteří prostě potřebují, aby ten příběh byl tak naprosto jasný. Tam by mělo být sombrero hned v úvodu někde. Já jsem si říkal, jestli tam nestřihnu jenom takový ty, jak bylo v těch reklamách, vždycky ty jednofrejmový vzkazy. Takový, to, oni jo, to zakázali, podprahovky. Sombrero, ping, a to bylo dobrý. A něco tam něco bylo tam dobrý, bylo dobrý, bylo, ale bylo to... A mám pocit, že mám něco na hlavě. No, ale no. Ne, oni to dělají proto, tyhle manažeři často, že se kryjou pro to vedení, že se dělali testy, ne? Je to vyloženě tak, protože samozřejmě vyhazujou ty vysoký manažery, když ten film není úspěšný, protože oni za to nesou tu zodpovědnost a v tu chvíli si to musí vzít na sebe. Takže tyhle ty testy jsou hodně pro tohle toho, ale samozřejmě, že když jsou ty testy a výsledky hodně špatný, tak to fakt jako nedají, protože tam už je to riziko moc velký. Takže no, tam je úspěch vůbec to dostat do distribuce, že v Americe? No tam dneska jako už i některé filmy s velkýma hercema prostě nedají do kin nedají a dají rovnou na internet, což vlastně oni jakoby říkají, že tam se dělají ty peníze. V tom kině je to jakoby ta prestiž a samozřejmě jakoby zváží to hodně, no. Takže vlastně dostat to tam do toho kina, to byl takový sen a kdy v průběhu, já už jsem říkal, no to prostě nemůže dopadnout, tak nakonec se vlastně to dopadlo, ale jenom podepisování smlouvy s agentem toho filmu v Americe bylo 3 měsíce, s distributorem, který ho sehnal ten agent, bylo 3 měsíce, se 3 executive producerama a světovým agentem, který prodával zbytek světa, bylo 3 měsíce a já jsem prostě už takhle byl, jsem se klepal víc než ty diváci, potom ta manželka, potom, když to viděla 10krát toho Čikatila. A
já jsem už vůbec nevěděl, která by je, takže já už jsem se tomu nechal jako to a pak mě ohlásil a dneska mi to napsali, je prodaný další teritorium. Říkám, super, to už mě nezajímá, jaký teritorium to je. Hlavně, že nemusím nic zlepšovat. Nemusím si žádný procenta, český divák ty procenta, tak to uvidíme, jak to dopadne, ale hlavně, že už to tam ale máte tam v titulku, sledujte na internetu, takže s internetem počítáte taky. No počítáme, každopádně tam jde o to, že ten Andrej Čikatilo je natolik známý a takový zajímavý, že si myslím, že ty lidi jakoby bude zajímat to, že jsme použili ten příběh, jeho jsme tam dostali, ale úplně jinak, tak jako nečekaně. A vlastně v tu chvíli vlastně si o něm najdou nějaký ty věci. A ono samozřejmě je to všechno propojené a dneska už ten internet funguje, takže vlastně to tam potom nějakým způsobem budou bonusy a věci. Jinak je to animačka. Ne, jako, no to by mohlo být zrovna třeba u tohohle toho dobrý, že si člověk odpočine na chvilku. Že se mu to jako zpomalí. Trošku. No ne, ale tak internet to je jeden z kanálů distribuce, který je dneska už jednoznačný, ne? Jo, tak jako já myslím, že i u nás ta budoucnost vlastně pro ty filmaře je taková, že vlastně dneska, když ty lidi stahují ty filmy, tak prostě čím dřív se to dá na ten internet a lidi si to můžou koupit a za nějaký menší peníze, tím líp prostě pro ty filmaře, ale samozřejmě, že zase... No ne, tak jako už se to absolvovala pro ty časopisy dost. No a teďko budete nějak pracovat na sobě ještě, jako jak oni to ty modelky pak vždycky říkají, že chtějí pracovat na sobě a cvičit a takový. Tak to se má, no, nevím jestli, tak já mám postavu přirozeně takovouhle, to já se ani nějak moc snažit nemusím. Já myslím taky, no. Že... no a jídlo, no, to se snažím akorát trochu zdravější jíst, ale na nějak jako žádný diety to ani. Jako zdravější, abyste byla díl živa? No. To jako taky. Když máte takový úspěch, bylo by škoda, aby to bylo krátký, nebo jako, to jo. Byste předtím jedla nezdravě? No tak ne, nezdravě, ale ráda jsem si dala třeba sladký a tak, tak to no se teď snažím omezit trochu. To je někdy potřeba, sladký? To je, někdy, jednou za čas. No to se říká, že člověk má chuť na sladký, když je citově neuspokojený. Tak to jsem asi citově uspokojená. No, já mám sladký u postele takhle. No, nebo čistý cukr si tam dávám. Ale, no ne, tak ale byste takzvaně ve vývinu ještě, byste měla mít tak si pestrou stravu, abyste neskončila na věčný brokolici. To mám pestrou stravu. Jo. No, to já jim hodně. Oni pak nutějí ty modelky, no jo, oni nutějí pak ty modelky, aby nejedli, aby pořád měli tu linii. To ani ne, to právě, že u nás v agentuře se to hlídá, jestli ta holka jí a je to možná dřív bylo takový jako anorektičky, určitě je to taková jako diktatura, že ta postava musí být, ale spíš se dbá na to, aby ta holka už takhle měla přirozený metabolismus, aby nemusela držet nějaký drastický diet.